buď sobec. Myslím to vážně. Buď občas sobec. Protože pokud nebudeš, budeš se do konce svýho života honit za povinnostma, který jsi sám neurčil. Jo, jasně, hleď na ostatní. Na ty, na niž ti záleží a kteří si to hlavně zaslouží. Ale hleď i na sebe. Ať už se máš rád nebo ne, protože pokud to nebudeš dělat, budeš se nesnášet ještě víc. Člověk musí riskovat. Ve věcech, který neohrozí nikoho jinýho než jeho samotného. Protože je to tvůj život. Tvoje rozhodnutí, se kterým musíš naložit ty sám. Každý člověk na planetě je limitovaný časem. Pak jsme jednotlivě limitovaní všema chybama a nedokonalostma, kterými jsme byli obdařeni při našem narození. Už jenom to je pro nás pro všechny velká překážka, kterou častokrát nezvládáme sami zdolat. Když se občas dívám na ty ztracený lidi, kteří nedokážou myslet sami na sebe a jsou jak ryby v obřím hejnu, co se drží pouze davu, protože neví, jakým jiným směrem plout, nedokáží se odkázat sami na sebe. Nevěří si. Tak je lituju. A říkám jim, že pokud se od toho hejna aspoň nepokusí odtrhnout, tak se může stát, že skončí nad hladinou a budou lapat po vzduchu někde na břehu nebo v rybářský lodi. Protože sami nebudou mít sílu bojovat. A to je špatně. Nech to hejno na chvíli odplout. Ten ohromný chumel ryb se ani v tom obřím oceánu nestratí. A chvíli jenom pluj, odkázaný sám na sebe. Možná si všimneš, že moře není jenom safírová prázdnota.